Já jsem si totiž všimnul, že všechny státy světa mají velice důmyslná zařízení kontrašpionážní a přitom žádný stát světa nikdy nemá špionážní zařízení. Ba dokonce každý stát to popírá a popře. Nikdo neprovozuje špionáž. To jsou pouze pomluvy. Pomluvy zlé a nepřátelské. To je zlá propaganda a to se nedá brát vážně. Jelikož správnému světoobčanovi jest bráti taková prohlášení bez zbytku, nezbývá mu, než aby se zamyslel. A to není nikdy dobře, když člověku nezbývá, než se zamyslet, protože myslet je námaha a nikoliv samou námahou živ je člověk. Když se však člověk už jednou zamyslí, tak to, nad čím se zamyslel, musí domyslit. Protože nedomyslet, to je někdy nebezpečnější, než nemyslet vůbec, nehledě na to, že námaha, jakou myšlení bezesporu jest, když se náhle přeruší, tak to může být trága, to může uškodit i samotnému mysliteli. Tedy člověk se zamyslí nad faktem, že je všude kontrašpionáž a špionáž, že není nikde. To je asi tak, jako kdyby byla všeobecně zaručená kontrakoncepce a přitom koncepce by nebyla. Dokonce ani naděje by na ní nebyla, no to uznáte, to by značně narušilo provoz. A jako odpočinek po tomto malém zamýšlení bych navrhoval, abychom si zahráli Can't Help Lovin' That Man. Can't Help Lovin' That Man. Napsal to Jerome Kern a zaspívá nám to Shirley Bassey.